Luky, jsme v ulicích. Poprvý. Mimo rezort, volní. Vlaka z Trumpy. Nazdar! Hlásíme se vám z Káhyry, kam jsme dorazili včera večer. Zatím se tady tak jako rozkoukáváme, poznáváme místní ulice kolem hotelu. Je to super, ta atmosféra je tady zatím jako skvělá, všichni lidi jsou usměvaví, chtějí ti pomoct, když tě vidějí. Takže je to moc fajn. Co nás tady čeká, Peťa, vlastně, řekni. No tak konečně jsme tady vytáhli patu z rezortu, takže chceme trošku prozkoumat město a pak samozřejmě vidět pyramidy v Gize. Musím objevit Chapa Ai, že jo? A Chapa Ai? Jo. Tak, máme volný odpoledne, takže jsme se rozhodli, že se objevíme kousek Káhyry. Ochladilo se nám, takže jsme museli navlíknout mikiny a je to docela ostrý změna. 14 stupňů. 14 stupňů, to je hnus, pozdravujeme v Čechách. Každopádně, teďko jsme u egyptského muzea, který by měl být obří, tak jsme na to zvědaví. Lístek stojí pro jednoho 200 egyptských liber, just saying, a jdeme na to. Jdeme na to. Takže co? Teďka přesně víme podle čísla. Že jsme v sekci sarkofágy. To by nám nedošlo jinak. Za sebou, bylo to fajn. Co je možná dobrý vědět, když se semka pojedete podívat, tak před muzeem je spousta lidí, kteří ti budou říkat, pojď, je tam hrozně moc věcí, musíš prostě si vzít průvodce, jinak to v životě neprojdeš. Je to úplně v pohodě, není to zas tak velký, všude jsou krásné popisky, takže průvodce rozhodně nepotřebujete. A druhá věc je, že vás před muzeem bude chytat spousta lidí a tvrdit vám, za chvilku zavíraj, pojďte se mnou radši do krámku a tak dále. Tak to taky není pravda, chtějí vás prostě stáhnout k sobě, udělat nějaký biznis. Muzeum je normálně otevřený od rána zhruba do 5 do odpoledne, takže no stress. To, co hledáme, by měla být vyhlášená restaurace, která tady je tyhle minový pole psích exkrementů. To, co hledáme, teda by měla být vyhlášená restaurace, která dělá košary, což je tradiční takové jakoby tradiční street food jídlo v Egyptě. Já tomu říkám takový jako co dům dál, oni tam mrsknou úplně všechno. Těstoviny, rejži, cizrnu, rajčatovou máčku, takový chili olej, ale je to hrozně dobrý, takže to chceme vyzkoušet ještě tady, protože poprvé jsme to měli v Luxoru, v hotelu, když to bylo k večeři, tak uvidíme, jaký to bude. Tak to vypadá, že jsme to našli. Okay, so thank you. And mix in total, and mix here. In just 1 minute, and mix is good. This pepper, little bit here. Garlic, lemon, and vinegar. Mix in here. Spicy? Yes, please. No? Yes. I like spicy. I like spicy. Medium spicy. Lemon fresh. Mix in here. Bon appetit. Thank you. And mix here.
tak jsme nehezený, bylo to strašně dobrý, určitě doporučujeme. Asi to fakt jako překvapí, jak moc dobrý to je a vlastně docela jakoby i lehký, že nemáš pocit, že by si do sebe hrnul jako strašnou dávku těstovin, i když je do sebe hrne, takže se je to hodně sytý. Dohromady vlastně tyhle ty porce, jedna normální, druhá menší a jedna malá kola. Vyšlo nějakých 60 egyptských liber i s výškem, což je nějakých, myslím, že 100 korun českej, to je jako super cena za to, jako jaký jídlo dostaneš. Moc dobrý, doporučujeme. Odkaz bude dole v komentáři. Popisu samozřejmě a ty dej komentář. Tak co tady, Peťa? Na hotel, zbývá se. Pyramidy máme za sebou, bylo to naprosto úchvatný a teď jsme se ještě domluvili s naším průvodcem a řidičem, že nás vezmou do místní restaurace, kam jsou zvyklí chodit, kam vedou své rodiny a ukážou nám místní jídlo, tak se na to moc těšíme, protože to bude určitě zážitek. Takže už jsme v restožce, objednali jsme si a challenge accepted. Ty, já mám bílej jivou z Petrouše. To ty býváš často. Ty vole. Tak ho strofa do pověsta. Challenge accepted. Objednal jsem si holuba. Holub je tradiční jídlo egyptský, který tady jedí. Tak se na to zvědavej. S ním jedno holuba, to je pomsta za ty karlínský holuby, který mě tam rozčilujou. No, aby to nebyla pomsta holuby na tebe. A pak máme kebab a koftu jsme si klasicky objednali. Jdeme na to. That's the pigeon, right? Thank you. Thank you. Ooh. This looks very delicious. A je to. Holub byl překvapivě dobrý. Pak jsem z toho příjemně překvapený, je to takový malý kuřátko. Moc masa tam není, je to taková obíračka, ten holub, toho holub byl ještě plněný rejží, která byla super. Vlastně dobrý, tyjo. Není se čeho bát, ale ty pražský bych nejet. I když to je odsaď je otázka, odkud tohle ten holub byl. Bomba! Ale to opouštíme Káhiru. Tím, že opouštíme Egypt, jsme museli zase si udělat PCR testy, ale proběhlo to všechno úplně v pohodě. Doktor přijel ráno na recepci, udělal nám PCR testy a vlastně do druhého dne byli hotoví, jsme negativní. Po 14 dnech cestování, takže tohle funguje určitě nosit. A pokud jste si mysleli, že naše dobrodružství končí, tak to jste se mýlili.